budeš na skále stát. Já budu ta skála, budeš třešňový sad na mém úbočí. Přátelé, já jsem Pavel Kopřiva z Folk Teamu a dovoluji si vás pozvat na naše vystoupení, které máme v táboře v klubu Univerzita 28. října na svátek. Bude to skvělý, je to sobota, přijďte všichni si poslechnout písničky, které jsme vytvořili za 50 let. Bude to veliký, moc se na vás těšíme a mějte se fajn, ahoj. Ať zkosí nás mor, ať se lví zápolí, budeš na skále stát, já budu ta skála. Budeš třešňový sad na mém úbočí. Tam si stvoříme stát a tam, kde si stál, já postavím tvrz, ať si útočím.